Tu vítám a jsem ráda, že jste všichni přišli na přednášku, která se bude týkat sexu u bakterií. Já se jmenuji Martina Slaninová-Kyselková a pracuji na Ústavu půdní biologie, který patří pod Biologické centrum Akademie věd a v současné době pracuji jako postdoc na projektu BioGlobe a řeším téma, které se jmenuje mobilom půdního mikrobiomu. Ono to zní tak složitě, ale já to vysvětlím, vlastně je to jednoduché a uvidíte, že se to všechno týká toho sexu. Než začnu s otázkou, k čemu je bakteriím dobrý sex, tak bych chtěla začít víc obecně, takže k čemu je vlastně vůbec dobrý sex. Sex u lidí, tak jak ho známe my, ale samozřejmě i u zvířat a u rostlin, jak všichni určitě víte, slouží kromě nějakých příjemných pocitů především k rozmnožování. Při tom sexu dochází k tomu, že samec předá samici spermii nebo semínko a v tom semínku je polovina jeho genetické informace. U člověka je tam tedy 23 chromozomů. A to semínko splyne s vajíčkem, které je v samici a to také obsahuje polovinu genetické informace zase z té samice. A vzniká plod a ten plod má tedy celkovou genetickou výbavu z těch dvou polovin, ale je vlastně kombinací vlastností těch rodičů. Takže to rozmnožování zajišťuje, to sexuální rozmnožování zajišťuje genetickou variabilitu. To, že nikdo z nás není přesným klonem svých rodičů, ale každý jsme směsicí vlastností od maminky a od tatínka. No a jak je to s bakteriemi? Tak bakterie jsou malé primitivní mikroorganismy, které jsou tady na Zemi už několik miliard let. Jsou to jednobuněčné organismy a na rozdíl od člověka mají pouze jediný chromozom, kde teda, to je molekula DNA, kde je zapsaná veškerá jejich genetická informace. A když se má taková bakterie rozmnožit, tak ona zdvojnásobí svůj objem, zreplikuje všechny svoje organely, včetně toho chromozomu, ten prostě skopíruje. A potom se velice jednoduše takhle příčně rozdělí. Dceřiná buňka je přesnou kopií nebo klonem té buňky mateřské, má stejnou genetickou výbavu, pokud nedojde k nějaké náhodné změně, náhodné mutaci, která by byla potom zdrojem genetické variability, ale k tomu dochází s nízkou frekvencí. Zajímavé je, že někdy můžeme bakterie nachytat, tak jak je to vidět tady na tom snímku z elektronového mikroskopu, jak člověk by řekl, že spolu asi kopulují, ale ono to tak není. Mikrobiolog by řekl, že bakterie konjugují, ale je to tedy analogie sexu a říkáme tomu prostě bakteriální sex nebo bakteriální konjugace. V tuto chvíli ale těm bakteriím vůbec nejde o rozmnožování, jde jim jenom o výměnu genetické informace. A na rozdíl od toho sexu, jak ho známe my, tak bakterie si nevyměňují polovinu genetické informace, ale jenom její malou část. Tady je to znázorněno na takové schematické bakteriální buňce. Červeně je chromozom, takže to je ta hlavní genetická informace bakterie. A bakterie může mít ještě takové malé kruhové molekuly DNA, kde je přídatná genetická informace. A to je to, o co v tom sexu jde. Pokud máte takovou bakterii, která má plazmid, tak ona je schopná vytvářet takový útvar, kterému se říká pilus, je to v podstatě analogie penisu, protože slouží k tomu, že taková bakterie se spojí s jinou bakterií, která plazmid nemá. Je to vlastně tahle ta bakterie, která má ten pilus, je jako samec, a ta, která ho nemá, tak to je jako samice. Pokud se ta bakterie líbí jedna druhé a jsou nějaké příznivé podmínky, dojde k propojení mezi těmi bakteriemi pomocí toho pilu
a takovým složitým buněčným aparátem dojde ke skopírování DNA toho plazmidu a přenesení té genetické informace do té samičí, nebo říkáme také recipientní buňky. Výsledkem je to, že potom obě buňky mají ten plazmid, a tedy obě jsou nakonec schopné tvořit ten pilus. Takže na rozdíl od toho, co známe my, když konjugují dvě bakterie, začne to samcem a samicí, ale skončí to vlastně dvěma samci. Nakonec tahle ta buňka funguje jako samec a je schopná zase ten plazmid předat dál nějaké další buňce, nějaké další bakterii. No a co z toho ty bakterie mají? Tak jestli mají nějaké příjemné pocity, to nemáme. Abychom zjistili, k čemu jim je to dobré, tak je potřeba se podívat, v čem je zajímavý ten plazmid, co je na něm. Tady ho znázorňuji jako velký kroužek, protože je to tedy kruhová DNA a jednotlivé dílky označují jednotlivé geny. To je ta informace, každý dílek je vlastně jedna jednotka genetické informace. Každý správný plazmid má takovou genovou výbavu, která mu umožní to, že on je schopen se v buňce množit. Tady vidíte, že jedna buňka bakteriální může mít větší množství plazmidů. Je schopen se v ní udržet a právě je schopen toho, že buňka vytváří ten pilus a může se spojit nebo konjugovat s nějakou jinou bakterií. Ale ty plazmidy navíc ještě mohou obsahovat další geny a ty geny mohou zajistit bakteriím nějakou výhodu v prostředí, ve které žijí. Takže si to můžete představit jako takovou přídatnou informaci. Když bych použila analogie počítače, tak když si představíte bakterie jako počítač, tak ten chromozom bude něco jako operační systém. To je ta informace, bez které by ta počítač nefungoval, pomalu by z toho ani nezapli. Ale víte, že když máte počítač jenom s operačním systémem a nic jiného v něm není, tak vlastně s ním není žádná legrace. Takže jakmile si chcete prohlížet fotky nebo pracovat, tak potřebujete nějaké další programy, které do toho počítače máte. To znamená, že si koupíte CDčko s programkem, to tam zasunete, nainstalujete. A to je to, co dělá ta bakterie s těmi plazmidy. To je informace, kterou ona může získat, může ji i ztratit a používá ji podle toho, jak ji potřebuje danou chvíli. Pro ty bakterie je to důležité, protože takový plazmid může přenést bakterii výhodu v nějakém prostředí, které jsou třeba nepříznivé podmínky a hlavně v konkurenci s ostatními bakteriemi. Jo, i pro vás, když máte třeba firmu, koupíte si nějaký dobrý software na účetnictví, spočítáte účetnictví třikrát rychleji než vaši konkurenti a můžete se ve zbylém čase věnovat přetahování zákazníků, tak vlastně uspějete v té konkurenci. Tak u té bakterie je to zrovna tak, akorát, že u ní ty podmínky prostředí jsou trochu jiné než u nás a co bakterii zajímá, je například plazmid, který jí umožní to, že bakterie je odolná nebo rezistentní k antibiotikům. Takže taková bakterie může přežít třeba ve střevě člověka, který bere antibiotika po celý týden a v podstatě jí to nic neudělá, na rozdíl od nějakých jiných, které budou vyhubeny. Dál často ty plazmidy nesou geny, které jim umožní přežít v prostředí, třeba v půdě kontaminované těžkými kovy. Některé dokonce nejenom, že umožní přežití, ale dokonce využití nějakých látek, jako jsou třeba ropné látky, takže můžete mít místo, kde v půdě nebo ve vodě, kde došlo k vylití z cisterny s ropou a jsou tam bakterie, které mají plazmidy, které jim umožní tu ropu degradovat, v podstatě se s ní živit a růst na ní. Takové potom bakterie a plazmidy je možné i využít, může využít i člověk pro biotechnologie, třeba pro bioremediaci takových znečištěných míst. No a pak jsou plazmidy, které nás zase třeba jako lidi trápí, protože bakterie, které je mají, mají zvýšenou virulenci, to znamená, že ty plazmidy nesou geny,
které umožní lépe kolonizovat hostitele, třeba člověka, proniknout do jeho tkáně, oblafnout imunitní systém, a bakterie, která má takový plazmid, potom bude agresivnější ve způsobování infekce. A já bych se chtěla teď více zastavit u té rezistence k antibiotikům, protože je to něco, co zkoumáme delší dobu na Ústavu půdní biologie, a zároveň je to něco, co je teď aktuální téma a trápí hodně lékařů všude po světě. Tady bych to dokumentovala na příkladu nárůstu rezistence k antibiotikům u patogenní bakterie Escherichia coli. A jde o to, že v poslední době my sledujeme u lidských patogenů to, že jsou ve větší míře rezistentní k různým antibiotikům, to znamená, že ta antibiotika na ně nezabírají, protože ty bakterie jsou schopné přežít v jejich přítomnosti. Tady zrovna antibiotika cefalosporiny jsou teda už poměrně moderní antibiotika, a přesto vidíte, tady za posledních 10 let, je to vlastně porovnání roku 2002 a 2012, jak ta rezistence narostla. Ty frekvence jsou zobrazené barevně na mapě Evropy, od zelené, to je méně než 1%, přes žlutou, oranžovou až do červené, a červené už znamená 25%. Takže vidíte u všech zemí Evropy, že došlo k nárůstu, a s tím, že u některých zemí je to teda těch 25%, to znamená, že každá čtvrtá infekce způsobená tohletou bakterií Escherichia coli nebude léčitelná těmi cefalosporiny. A tohle je pozorováno celosvětově, je to pozorováno u všech možných patogenů a pro všechna možná antibiotika. A v podstatě tento nárůst rezistencí v současné době znamená ohrožení léčby bakteriálních infekcí. Takže to, co jsme si ve 20. století mysleli, že budeme bez problému schopni léčit, tak dneska najednou zjišťujeme, že schopni nejsme. My na Ústavu půdní biologie se tímhletím problémem zabýváme spíše od píky, nejdeme tak do té kliniky, ale spíše do té půdy, jak jsem říkala, a řešíme takové základnější otázky. A jedna z těch otázek je, odkud se ty rezistence berou. A tam jsme doma, protože odpověď je, že se berou ve velké míře v půdě. V půdě žije velké množství mikroorganismů. Tady je příklad bakterie Streptomyces, ale mohou to být i různé houby, které přirozeně ta antibiotika produkují. Oni je produkují proto, že s jejich pomocí komunikují s dalšími bakteriemi nebo si vyhrazují takový svůj životní prostor. A samozřejmě bakterie, která sama antibiotikum produkuje, tak není hloupá a má mechanismy, aby se s ním sama nezabila. To znamená, že taková bakterie musí mít geny, které umožní rezistenci k antibiotikům, a takové geny mohou například vést k tomu, že bakterie má na svém povrchu, to je znázorněn tady tou dvojitou membránou, zařízení, kterému se říká efluxní pumpa. Ta může selektivně vychytávat antibiotikum, tady ty modré tečky, zevnitř buňky, a tím kanálem je vlastně vystrkávat ven z buňky. Takže výsledek je takový, že uvnitř té buňky, kde se antibiotikum produkuje, tak je jeho koncentrace nízká, a naopak vně, kde jsou ty případní konkurenti, tak je jeho koncentrace vysoká. A takových příkladů máme v půdě tisíce, a je teda potřeba pamatovat na to, že ta půda je vlastně přirozeným rezervoárem rezistencí, a to, že tyhle ty bakterie tam žily dávno před tím, než antibiotika začal vyrábět člověk a vůbec než byl člověk na zemi. Takže je potřeba pamatovat na to, že ty rezistence byly, jsou a budou. Co je ale problém v poslední době, že to množství těch rezistencí v půdě stoupá. A to v podstatě na vině je člověk.
Jde o to, že ty bakterie původně půdní jsou dnes využívány farmaceutickými firmami, jsou pěstovány na velko a jsou používány k tomu, aby se vyráběla antibiotika průmyslově. Ta antibiotika potom jsou podávána samozřejmě člověku při léčení onemocnění, ale také ve velké míře hospodářskému dobytku. A to nejen pro léčbu onemocnění, ale i pro prevenci. A v některých zemích, kde to ještě nebylo zakázané, tak se antibiotika používají jako stimulant růstu u zvířat. To znamená, že ta zvířata dostávají každodenně v krmných směsích nebo ve vodě nízké dávky antibiotik. A oni teda potom lépe přirůstají na váze. Problémem je v tom, že pokud takhle vystavíte vlastně bakterie dlouhému tlaku antibiotik, tak ve střevě těch zvířat, ale i třeba u člověka, který je lajdák a ty antibiotika nedobere, může dojít k tomu, že se selektují bakterie, které jsou k těm antibiotikům odolné. A takové bakterie potom odcházejí buď do odpadních vod nebo do hnoje a dostávají se dál do prostředí, protože to, jestli třeba hnůj od zemědělských zvířat obsahuje nějaké rezistentní bakterie, nikdo nesleduje. Tím hnojem se prostě hnojí a stejně tak nikdo nesleduje, jestli tam náhodou nejsou i zbytky antibiotik, které mohou způsobovat zase selekční tlak na to, aby se tam ty odolné bakterie udržely. A ty zbytky antibiotik tam jsou měřitelné u velkých chovů zvířat a nikdo se nezabývá tím, jestli takový hnůj se může dávat na pole nebo ne, zabývá se tím pouze, kolik dusíků může přijít na hektar, nikoliv kolik antibiotik může přijít na hektar. A jsou to teda vědci, kteří opakovaně reportují všude na světě to, že dochází ke zvýšení počtu typů a i celkových počtů těch rezistencí v půdě právě v souvislosti s třeba s hnojením nebo s aplikací nebo třeba se zaléváním odpadních vodou a podobně. Tady to dokumentuje jedna práce holandských vědců, kteří měli to štěstí, že se dostali archivovaným půdám, které byly v Nizozemsku ukládány už od roku 1940. Samozřejmě v tom roku 1940 nikdo nemyslel na nějaké rezistence k antibiotikům, z nějakých jiných důvodů ty půdy nějakým způsobem vysušily a archivovaly. A v dnešní době je možné z takových vzorků izolovat DNA. Víte z různých seriálů, že DNA lze izolovat skoro ze všeho, ze staré kosti, takže to jde i z půdy. A oni potom v té DNA měřili množství genů, které si vybrali, konkrétně genů rezistence k antibiotiku tetracyklínu, což je antibiotikum, které se používá jak u člověka, tak u hospodářských zvířat, takže z toho důvodu si ho vybrali. Používá se už od 50. let a tady na tom grafu vidíte, že ta rezistence od těch 50. let stoupá exponenciálně. Takže ty půdy jsou čím dál tím více kontaminované těmi geny rezistence, což ilustruje samozřejmě ty rezistentní bakterie. Otázka je, jak to tedy souvisí s lidmi, ta rezistence v půdě. Je to ilustrované tady na tom obrázku, který vypadá složitě, proto se mu říká komplexogram, ale v podstatě ta interpretace je jednoduchá. Jde o to, že když lidé používají antibiotika nebo je používají u zvířat, tak ty rezistentní bakterie i ta samotná antibiotika se dostávají odpady do vod, povrchových, podpovrchových, do mořských vod. Je potřeba myslet na to i, že antibiotika se používají i v chovech ryb a dostávají se do půdy. A potom je potřeba si představit to, že ty bakterie jsou velice malé organismy a velice snadno se přemisťují, sice pasivně, ale za to na velké vzdálenosti. Oni se mohou přemístit větrem, přemisťují se vodou, přenášejí je tažní ptáci a samozřejmě je přemisťuje člověk v dnešním globalizovaném světě se léta letadlem z jedné strany země koule na druhou. Takže shrnutím tady toho grafu je to, že pokud kdekoliv v tomto systému máme nějakou novou rezistenci,
tak se v podstatě velice rychle rozšíří kamkoliv jinam. Takže klidně, pokud najdete něco nového v moři, může se to k tomu člověku vrátit. Ale ještě to pořád nevysvětluje to, jak souvisí to, že teda máme zvýšené množství rezistencí u těch bakterií, které kolují v prostředí, a potom rezistenci u bakterií, které skutečně způsobují unemocnění u člověka, protože ty jsou docela specifické, některé z nich nejsou schopny přežít další dobu třeba na vzduchu, nesnáší vysychání. A odpovědí tady na tu otázku je právě ten sex. A jde ještě o jednu pikantnost, kterou jsem zatím neprozradila, a to, že bakterie jsou strašně promiskuitní v tom sexu. Taková bakterie, která má tady červeně vyznačené plazmidy, může konjugovat s naprosto nepříbuznými bakteriemi, jako mnohem nepříbuznějšími než třeba kočka s ještěrkou. Jde o úplně jiné taxonomické skupiny a může jim úspěšně předat ty plazmidy, které se zase v těch nových druzích rozmnoží, a ty je zase mohou předat dalším nepříbuzným bakteriím. Takže výsledkem pak může být, že pokud na tom plazmidu byl nějaký gen rezistence, tak takový gen se může přenést nějaké původně neškodné půdní bakterie, jako je tady Streptomyces nebo Pseudomonas, do lidských patogenů, jako tady máme streptokoka, který způsobuje angíny nebo nějaká kožní onemocnění. No a aby toho nebylo málo, tak ty plazmidy na to nejsou sami. Ty plazmidy nejsou jediná mobilní genetická informace, mobilní z toho důvodu, že se mohou přenášet, ale takových jednotek v bakterii je víc. Ty plazmidy jsou nejdůležitější, protože to jsou oni, které se mohou přenést do cizí bakterie. Ale takový plazmid v sobě ještě může mít vložené takzvané skákající geny, neboli transpozony, které se mohou naopak přenášet uvnitř bakterie. Oni se rekombinují mezi různými molekulami DNA a mohou přeskakovat třeba mezi plazmidem a chromozomem. A zase zpátky mezi chromozomem a plazmidem. V tom transpozonu se mohou třeba i zachytit nějaké chromozomální geny, přejít na plazmid, a s tím plazmidem se mohou třeba přenést do nějaké cizí bakterie. Takže my pak můžeme najít gen z jednoho druhu bakterie v jiném druhu bakterie. V podstatě vznikají sami od sebe takhle geneticky modifikované organismy, aniž by jim někdo pomáhal. A ty transpozony často bývají mají komplikovanou složenou stavbu a mohou ještě obsahovat kazetové systémy, zvané integrony, které slouží k vychytávání genů. Zase pomocí rekombinace se tam vkládá jeden gen za druhým. A my často u těch rezistentních bakterií pozorujeme plazmidy, které v sobě teda mají ty transpozony, a ty mají v sobě ten kazetový systém, a ten kazetový systém obsahuje jeden gen rezistence za druhým. To znamená, že tento systém může způsobit rezistenci k většímu množství antibiotik, a nebo jsou tam často obsažené geny rezistence k dezinfektantům, které se používají v nemocnicích nebo ve velkochovech. A často se stává, že tohleto všechno se přenáší mezi různými bakteriemi, a taková bakterie, která získá tento plazmid, tak je najednou rezistentní ne na jednu, ale třeba na 5 nebo na 8 různých antibiotik. Takže takhle vzniká problém multirezistencí, tedy rezistence k většímu množství antibiotik. A to je to, co lékaře v poslední době nejvíce trápí, to, že bakteriální infekce nejde léčit několika různými antibiotiky. Tady je to dokumentované na nových případech tuberkulózy od Světové zdravotnické organizace z roku 2012, a je vidět zase čím tmavší barva, tím větší výskyt těch multirezistentních patogenů toho původce Mycobacterium tuberculosis. Je vidět, že největší problém jsou vlastně státy bývalého Sovětského svazu, kde je to kolem 20%. To znamená, že v podstatě každý pátý nový případ tuberkulózy, který tam mají, tak nejde léčit několika různými antibiotiky, prostě selhávají. A to mluvím jenom o nových případech tuberkulózy.
To znamená pacienti, kteří ještě žádná antibiotika na tuberkulózu předtím nebrali. Pokud jsou to opakované případy, tak je ta situace ještě horší. No a abych jenom nestrašila, tak mám na závěr dobrou zprávu, a to, že ta bakterie přeci jenom, když má v sobě ten plazmid, tak pro ní je to trochu náročné, je to energeticky náročné si ho v sobě pořád kopírovat. Takže pokud máme bakterii, která má rezistenční plazmid a je v prostředí bez obsahu antibiotik, tak se stává v podstatě náhodně nejdřív, že když se ta bakterie dělí, tak někde dojde k tomu, že nějaká ta dceřiná buňka má menší množství kopií toho plazmidu, až může náhodně dojít k tomu, že ten plazmid vlastně vůbec nemá. A po několika generacích takové buňky, které ten plazmid nemají, převládnou. A to z toho důvodu, že oni tím, že si nemusí v sobě pořád kopírovat ten plazmid, tak se vlastně množí rychleji tyhlety, než ty sestřičky, které ten plazmid mají. A nakonec tedy převládnou a dojde k velkému vyředění nebo až zmizení toho plazmidu v populaci. Pokud jsme ale v situaci, kde jsou antibiotika obsaženy, tak i pokud by došlo náhodně k tomu, že bakterie se rozdělí a nějaká z těch dceřiných buněk má méně toho plazmidu nebo ho nedostane vůbec, tak taková tam nepřežije. To znamená, že i po několika generacích budou pořád převládat ty buňky, které mají plazmid, a navíc to antibiotikum bude přispívat k tomu, že častěji budou ty bakterie konjugovat spolu, mít ten sex a přenášet ten plazmid i do cizích bakterií. Takže po několika generacích my máme nejenom tu původní populaci, která ten plazmid má, která se úspěšně množí, ale máme ještě nové druhy bakterií, které ten plazmid taky mají, to znamená, že jsou také rezistentní. Tak já bych nám na závěr chtěla popřát, abychom byli co nejvíce v této situaci, abychom ta antibiotika potřebovali co nejméně a používali co nejméně, a abychom ty bakterie zbytečně k tomu sexu neprovokovali. A na závěr bych chtěla poděkovat lidem z týmu, ve kterém pracuji, ve kterém děláme tento výzkum, a otevřela bych prostor pro diskuzi.